Pokud máte rádi klid a jste milovníci přírody, tato chata je právě pro vás. Nacházíme se v Krušných horách, doslova na samotě u lesa, na Celné, poblíž Myší díry. Pojďme se na tuto krásnou chatu společně podívat. Chata je napojená na elektřinu, je částečně podsklepená a jak jste měli možnost vidět, tak přízemí je obývací pokoj, místnost a kuchyňka a nahoře máte ještě spoustu prostoru na spaní. Pokud vás chata zaujala, tak mi zavolejte a domluvte si osobní prohlídku. Budu se na vás těšit.